Ahoj lidi, takže chystám pro vás další video a video spočívá v tom, že jste dávali otázky na Ask a já vám na ty otázky teď odpovím. Budu je číst s Askou, takže se nejsem, že koukám na obrazovku, nemám počítač, takže začínáme. Ahoj, chtěla bych se zeptat, za prvé, ve kterém roce jsi se narodil? Takže narodil jsem se v roce 1994. Za druhé, na kterých televizních pořadech jsi vyrostl? Vyrostl jsem na televizních pořadech, jako jsou Kolotoč, jo, Riskuj, takovýhle. Za třetí, ukaž na video nějaké fotky z dětství. Bohužel, nějaké fotky nemám u sebe, ale slibuju, že fotky doplním. Za čtvrté, čím jsi chtěl být jako malej? Chtěl jsem být jako kuchař, taky jsem to dokázal, jsem vyučený kuchař. Za páté, tvá nejoblíbenější písnička, od Kavaléra Střela, a mám jich více. Za šesté, tvůj nejoblíbenější český a pak i zahraniční fotbalový tým a hráč. Takže můj nejoblíbenější český hráč je asi Petr Čech. Můj nejoblíbenější český tým je AC Sparta Praha. A můj nejoblíbenější zahraniční tým je Bayern Mnichov, Chelsea a Real Madrid. Ale můj nejoblíbenější zahraniční hráč byl vždycky Frank Lampard a vždycky to mě bude. Tak, to jsem zapověděl první otázky. Teď tu mám další otázku. Vyhrál jsi někdy pohár Vladimíra Šmicra ve Veneřicích? Ano, vyhrál. Teď mám i medaile, vám ukážu. Tak, mám tady jednu medaili. Potom tu mám druhou. A tu mám třetí. Tady vidíte, že jsem ho opravdu vyhrál. Je to zlatá medaile Vladimíra Šmicra za první místo. Tady mám stříbrnou za ročník Vladimíra Šmicra. A tu mám bronzovou. Tuto jsem se 3krát a 3krát jsem získal s klukama určitě medaily. Takže to je všechno, co jsem z otázek dostal. Doufám, že budete s nimi spokojení. A děkuju vám, že chcete, abych natáčel další videa. Moc mě to těší a doufám, že vás nezklamuji tady tím videem. Mějte si krásně a užijte si dnešní den. Ahoj.